OK, takže zdar lidi, já vás vítám u dnešního videjka. Dneska tady máme pokračování Resident Evil 7 Biohazard. V dnešním díle se podíváme dál za naší krásnou Miu. Musíme najít, jak se jmenuje, Ethan. Musíme najít Ethana Winterse. A já doufám, že chodíte i na stream NHL, protože teďka běží mistrovství světa v Lotyšsku a ve Finsku, takže doufám, že si to užíváte stejně jako já, pokud jste fanoušci hokeje. A taky jsem streamoval zápasy, takže doufám, že jste koukali. Já to nebudu ale dneska obkecávat, vy to vidíte asi o měsíc později, protože teďka běží Subnautica a po Subnautice začnu vydávat tady tohleto, takže ty díly mám přetočený. Takže já to tady teďka nebudu obkecávat, pustíme se dál, v minulém díle jsme našli tady tu zbraň a musíme najít Ethana. Já teda moc nevím, kam teď mám jít, ale já se tady ještě porozlídnu, bomba. Tady jsme vlastně našli nožík. Tady byl chemfluid, jasný. Jo, tam nahoře vlastně byly nějaký ty. Teď tady něco spadne, já to vím. Protože slyším nad sebou, jak kdyby někdo chodil, nebo nade mnou. Tady jsme ještě nebyli, ne? Jo, tady jsme byli. Tady jsme získali, myslím, ten klíč. Tak what? Teďka mám jít? Tak asi půjdem výtahem. Robili jsme si lepší. Já jsem vůl. Však já nemám handcannon. Nebo nemám pistole, jakoby. Tak to jsem v řiti. Můžeme jít vejš? Nebo toto nešlo? Mám ponětí, že nešlo. Já tady se dostanu k té gadže, tam jak jsme koukali na ten film. To nechci, já si chci ještě podívat nahoru, ale tady to bylo zaterasen, jasně no. Takže bychom šli dolů. Nejsem si jistý, kam mám jít, ale teď jsem něco slyšel. Jo, tady odsud jsem přišel, takže teď jdu níž. Nazdar. Ještě můžu rozbít, vole. Ještě můžu krásně rozbít. Jelikož a poněvadž mám krásnou zbraň. Tady byl safe. Po čem ty jsi šahal? Ho! Zbraň! Oho! Tak my jsme ji zrovna našli. Let's go, tak já už jsem mohl mít zbraň dřív. Tyve, tak to jsem idiot. Protože tady v té místnosti si pamatuju, že jsme byli, že jsme si to uložovali. Ty vole, tak to jsem idiot. No tak dobrý, tak máme handcannon. Čau! Kamaráde, ty vole, neser mě, mám už na tebe zbraň. Tady se můžem... dostat nahoru. Tady je vedle... Vedle v místnosti někdo je, vole, to úplně vidím. No
Na zdraví psychopati. Tady je Vesta. Tady zase, tady můžeme vzít nic. Tak. Frskejty, ten potřebuju. Oh. Já jsem to nechával otevřený. Já mám takový ponětí, že jsem to otevřený nenechával. Měl být ještě jeden. Teď to otevřem. Hoď to tam. Tures. Baťoch větší. Let's go. Koroziv, tak to tak jako, jak kdyby jsme to nepoužili. Bomba, bomba. Dobré, ještě něco? Herb, náboje. OK. Tak, ten tady bude týpeček. Já vím, že tady seš. To je mrtvej. Ty vole. Tady potřebujeme fiusku. Počkej. Nepotřebuju. Tak počkat, počkat. Počkej, počkej. Já vezmu tu fiusku odsuď. Tak. To se mě zamklo. To se ani nepamatuje. Tak, a teď to zkusím vložit sem. Tak tady ne. Ale můžu to vložit do toho výtahu, ne? Tady vylez. Hop. Teď už jenom potřebuji ten kabel. Jo. Takže já potřebuju do třetího patra. Do třetího patra, počkej, to se dostanu. To se dostanu tudy, že jo. Tady. Jsou kabely. Tak. What? A tady by měly být ty kabely, ne? Evelyn. Doufám, že tady ty kabely budou, protože... Tady, co jsme tady našli? Ani si nepamatuju, co jsme tady našli. Tady potřebujeme lockpick. Že by v tom byly ty kabely? Antique coin. Tak ten jako mi k něčemu fakt je, no. Tak paráda. Notebook je rozbitý, to by mě nenapadlo. Jo, tady si to vlastně můžu otevřít, paráda. Protože jsem to předtím neměl, takže teďka už to mám a můžu si to otevřít. Tak, a dostáváme se dál do další části lodě. Tak, a teď už to tady... Tady jsou ostatky té lodě, jasně. Jestli teď bude flashbang, mě jebne. Něco tady nic. Nade mnou něco je, vole. Já to vím. Jo, tady jsou ty kabely. No já... Ne, tady je čpekoun!
pekoun. Vem to. Já vím. Já vím, že tady seš, já tě chci zabít, ale... Jseš dead? Dostal stři, vole. Dobrý. Píčo, jsem salak! Ty vole, kokot, zajebanej, vole. Zelek, ty vole, to je sráč. Tak. My teda máme kabely. Bomba. Jako, to tady jako je... To musím obejít. Ne. Ne. Ne, prosím, ne. Ne, oni tady spadnou určitě. Mě by teda zajímalo. What's up? Furče oči lesí. Nikdo mě neslyší, škoda. Tak, já doufám, že mě tady nikdo neskočí. Máme kabely, takže je vložíme do výtahu a někam zase odjedem. Ale kdybych věděl kam, tak odjedem, ale já vůbec nevím do jakého patra nebo něco. Tak, hupsni dolů. Teď hupsni taky dolů. A vlož sem kabely. Pičo, dobrý, jsem se lehl. Tak, kam chcem? Kam my potřebujeme? Myslím, že čtvrtý patro to bylo, tam kde je Ethan. My musíme najít Ethana, samozřejmě. Takže musíme asi do čtvrtého patra, protože do čtvrtého patra jsme se dostat nemohli. Jo, to jsme zase tady. OK, já se jdu teda podívat na kameru, kde on je. V jakém patře. A myslím si, že on bude v přízemí. Jo, podlaží 2. Tak tam jsme byli, ne? Tak what? Podlaží 2. Jo, my musíme do S2, takže do přízemí. Nebo asi do podzemí. Jako docela se divím. Že... OK. Já vím, kde jsme. He's waiting! Fakt, čeká. Ale ne. Nahoře je taky jeden. Už čeká. Náboje. Já vím. Evelyn. Čau, to seš ty, ne? To seš ty, ne, ty chlape. Náboje. Pane bomby, ty vole, s kým tady zase budu bojovat, vole, že mě tady jde pře... Přenásobujou. Nábojema. Teda to už je to teda pěkně rzavé teda. O, nazdar týpku, nech mě bejt. Projdi ty kundo! Tyve, ty seš línej. Ty pičo! Tak už vím, či mě tady nás přenásobujou. Ne. Tak pojď ale ty špekoune, tlustej, ti dám ty. Ti dám nožíkem, vle. Jo, ono to bouchne. Já to věděl.
Tak, dobrý, špekoune. Náboje? Náboje? Tak, špekoun vím, že já jsem si myslel, že... Proč hudba? Proč zase hudba, skurvená, zajebana? Hoď to s... To vzdychá ona, nebo to je něco za mnou? Dobrý. Anticoin, ty vole, tak ale k čemu? K čemu já sbírám ty... Evelyn! Ty kundo zajebana. Já tě tam vidím, vole, ale já chci ještě looty. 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 Pai bomby. Kolik jich mám? 4. Tak tě vole, to kolik jsem jich vypotřeboval, to jsem zase idiot. Tak a jdeme vole za Evelyn, vole, rozbiju ti trošku. Tak pojď! Ethan! What? Ethan! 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 Proč mu není vidět do obličeje, jakoby? Já bych chtěl vidět jeho chcicht. Hrajeme za něj celou hru, tak by nám mohli ukázat jeho obličej. What? I'm no killer, son. Neither is Marguerite, nor my boy Lucas, or even Zoe here. That girl, Evelyn, she did this. What the hell is she? Now, what did she do to you? She infected us with her gift. That's what she calls it. Kámo! Teď mě to docvaklo. Já vám to řeknu až po téhle cutscéně. You are connected to her, and you can't resist the urge to... Oh, you're a different person after that. Just like that. So Mia sent me that message because of Evelyn. Listen, the girl just wants a family of her own. She's the key, all right? You find her. Máme jiné jí to zastavit. Free my family. Please. What? Kámo? Dokážu, aby tě miloval. Vzpomínáš, jsi moje máma. Aha. Můžu dejchat? Mio! Zlato moje milovaná. Děkuji ti. Děkuji. There's no time. You have to get out of here and find her. Ty vole ta. Evelyn tam. Ne, Mio. Ty si kadža. Ty vole. Už je pěkně proměněná. What? Vole, kámo, tak z toho mám úplnou husinu, vole, z té hudby a ze všeho. Ne, to se posral. Já nemám zbraně, nic. No a abych vám to teďka jako vysvětlil, co se dělo v té cutscéně, jak jsem to pochopil.
Já jsem to pochopil, že Evelyn nakazí nějakýho člověka, dostane se mu do hlavy a ona ho potom může ovládat a dá mu, že necítí jako bolest a že je nesmrtelný. A právě proč jsme teďka mluvili jako s normálním Jackem a byla tam i Zoe, která asi je nakažená pravděpodobně, proto asi už tam byla. A ta místnost byla, že tam byly jako ty normální duše. Proto ten Jack byl normální a mluvil o tom, co se jako děje, když tě nakazí. A pochopil jsem to tak, že prostě ten Jack jako opustil to svoje tělo, dostal se do nějaký schránky a ta schránka je bezpečná pro ty duše. A teda nechápu, proč tam byl teda Ethan, takže Ethan je pravděpodobně taky nakažený a Zoe tím pádem taky. Takže a Jack jako byl tady v té době hodnej, že on říkal, že není jako zabiják, ani Margarita, že není zabiják, ani jejich syn Lukas, ale že za to může všechno Zoe, že si ji vzali do baráku jeden ten večer a že ona je posedla, že to začalo Margaritou a ta Margarita potom nakazila Jacka, když Jack se snažil zachránit Zoe před tou Margaritou, prej mu dala nějaký stonožky do toho krku nebo něco takového a že ho tím nakazila. A ten Jack, že potom naháněl tu Zoe, ale že už s tím nemohl nic dělat, protože ho ta Evelyn ovládala. Takže takhle jsem to nějak pochopil, takže Jacka jsme potkali i v normální realitě, nebo v normálním, že je normální, že není tak jako divnej, zmutovaný. A v příštím díle se podíváme teda dál za Ethana už, protože Mia se zase proměnila a má jí v moci Evelyn. Takže bude muset asi zase najít Miu, zachránit jí, nebo nevím, ne, možná máme za úkol tady tu pizdu zastavit tady tím E001 a píchnout jí do krve a prostě tím jí to zabije. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, určitě zanechávejte like, odběr a já se s váma loučím a zatím zdarec.